Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 8, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti a napiš větší, menší rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Přečteme si první zadání. U lesa, léta, osm síkorek a dva vrabci. Otázka který ptáčku tam létá víc? Síkorek nebo vrabců? Porovnáme. Síkorek je 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vrabců 2. A kdyby se chytli za křídla, tak udělají takhle dvojice. Je, je, je. Vrabci nám došli. Síkorky ještě zbyly. Je jasné, že 8 je větší než 2. Čili na otázku, který ptáčku je u lesa více, odpovídám, u lesa je více síkorek. Druhé zadání. U pole létají čtyři síkorky a čtyři vrabci. Jeden, dva, tři, čtyři síkorky, zapíši, jeden, dva, tři, čtyři. vrapci zapíši tenhle, ten se chytne s tímhle, tahle, ta s tímhle, tenhle, ten, s tímhle, tenhle, ten, s tímhle, ale vy už jste dávno věděli, že 4 rovná se 4, čili na otázku, kterých ptáčků létá u pole více, nemohu jasně odpovědět, protože jich je stejně. U pole létá stejně síkorek jako vrabců. No a to poslední. To si přečtěte sami, utvořte otázku, na kterou si odpovíte, až porovnáte.